Petr Hájek podlehl ve druhém kole na ITF turnaji v Ústí nad Orlicí Krajanovi Marku Genglovi po setech 0-6, 3-6. Petře, tak co k tomu zápasu vůbec říct? Nevím, tam k tomu není nic moc co říct. Moc pozitivně budu, výkon byl naprosto skandální, takže asi takhle. No. Ten úvod toho zápasu tam vůbec nepovedl, vůbec netrefoval balony, tak čím si to vysvětlujete? On na mě nastoupil docela v rychlém tempu, já jsem byl jako pasivní ze začátku. Byl jakový, nevím, nestíhal jsem ze začátku, pak jsem to prostě nestíhal už chytit. A celý zápas jsem se s ním nějak prál. No. Bylo tam ale asi ve dvou gemech, že jste měl při svém servisu 40-0 nebo 40-15, ale ani v jednom případě jste to nedopodával. Tak to asi moc nepomůže na psychiku hráče. No, jak to určitě ne, ale to bylo prostě, jak já jsem měl v palici, že to nepřehodím dvakrát přes síť, takže to je těžký pak něco vůbec uhrát. Měl jste v plánu třeba změnit nějaký herní styl nebo? Jo, tak určitě jsem se o něco pokoušel, ale bohužel, jak říkám, nebyl jsem schopný to přehodit třikrát přes síť, takže tam nebylo jako ani moc co vymýšlet. Ve druhém setu už to bylo trochu vyrovnanější, už jste se do toho trochu dostal. Tak aspoň na tom druhém setu najdete nějaká pozitiva? No, jak hnedka jsem si prohrál servis na úvod a to je prostě blbý. A pak, nevím, bojoval jsem, pár gemů se mi tam povedlo, nějakých pár míčů, nakoplo mě to a měl jsem tam 40-0 ještě na returnu. To jsem ale neudělal, tak prostě špatný to bylo. Zrovna na ten gem bych se rád zeptal, to vlastně bylo 2-4, vy jste měl při servisu soupeře 40-0. Kdybyste ten gem vyhrál, mohl jste se vrátit zpátky do zápasu. Pamatujete si ten moment? Pamatuju, no, měl jsem 40-0, zkazil jsem jeden return. Pak myslím, že byla nějaká výměna, zabil mi to a pak jsem to podle mě nahrál, taky mi to hnedka utnul, takže jako byl jsem tam taky pasivní, měl jsem víc do toho jít a Mára neudělal nic špatně. No. Takový průběh se před zápasem asi vůbec neočekával. No, jak hlavně jsem neočekával, že budu hrát tak skandálně, no. Jako to takhle špatně jsem nehrál dlouho, tak docela mě to zklamalo. Tak jaké jsi říct z toho zápasu nějaké ponaučení? Nevím, vyměnit si hlavu asi. Peťo, děkuji moc za rozhovor a ve čtyřhře a v dalších turnajích hodně štěstí. Děkuji ti.